všichni chcípneme. Našel jsem je Dražce! Všichni tady chcípneme! He never lie, he never lie, just... Protože 63 odběratelů a přes 1000 lidí, to je neuvěřitelné číslo. A kdybych dal dohromady ty těch 100 slídnutí videí a 63 prostě neskutečná za to děkuji, je to fakt super. I 32 zhlédnutí je pro mě super. Ale když jsem se podíval na video Grandpa a tam bylo přes 1000 slídnutí, tak to jsem prostě musel natočit speciál. Chtěl bych vám ještě teda poděkovat, že je to fakt super, moc krát vám za to děkuji, to úplně. A za to, že je tam tak dobrý ohlas, tak vám nevím kdy, ale natočím vám zase další video z té hry. A ještě takový mini rozhovor o parkouru, že parkour není jenom o tom, že jsme idioti, kteří skáčou po střechách, ale ničej soukromý majetek. Ale parkour je hlavně o tom, jak se dostat bodu A do bodu B jako nejrychleji za pomocí svého těla, protože normální člověk by tam šel třeba 5 minut, ne, třeba tady odsaď na spod by šel třeba 15 minut, ale parkouristo se pohybuje kdekoliv a kdykoliv, protože většina reakcí lidí, když nás vidí skákat, tak nám vyhrožují, že zavolají policajty a vyhazují nás tím spotů. Ale my se to město snažíme eliminovat tak, aby eliminovat ho tak, aby nám vyhovoval jako parkouristo. A to by byl takový krátký rozhovor o parkouru a special, největší special na mém kanále, který jsem v životě neměl v plánu, ale za to, že jste vlastně takhle supraví, tak to udělám. A možná už některý mohlo napadnout, co udělám. Je to takový trošku blbý, být furt zamaskovaný a říkal jsem si, že bych se už jednou mohl odhalit a částečně už jsem se vlastně odhalil, ale neodhalil jsem se úplně. No vlastně jo, protože několikrát jsem měl šátek předpůsob a několikrát jsem měl brýle, takže vlastně kdybych se udělal jednou humany, tak už víte, jak vypadám. Ale teď to bude trošku jiný. Takže připravte se. A nebo ještě ne. No tak jo. Takže takhle já vypadám bez brýlí, bez masky, bez všeho. A takhle už bez žádné masky nebudu vycházet videa. Už se normálně budu ukazovat.